Takže nazdar lidi, zdravím vás, jméno je Špunt a tady jsem tu se Sasou. Čau. A hrajem... Já si přečíst ty svoje pravdy. Ještě rád to nevidím. A hrajem... Už já to vidím. Hrajeme jeho mapu. Jo. Řešit si. A takže pravidla nám dal hrát na Peaceful, nenížit bloky, mít povolené B-command bloky, spát v postelích, ukládat si věci do truhel a pokud v pravidly souhlasíš, můžeš zmáčknout tlačítko. Zmáčknem ho? Tak jo. Kdo chceš bejt? No tak ty už jsi vybral. Budeš Honza teda, no dobře. Jo, hele, Diana, to helma se hodí. Radši spím. A beru věci. Spinkaj. Už si připravu klik. Já se snažím, ono to nejde. Já už spím. Takže, který tlačítko máš, no? Zkusím to první. Který jsem bíjaš, ty vole. Au! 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 Smáš mi to! To první! To první! Smáš si to první. Aha. Tak vyspí se. You can always sleep at night. Počkej, já tady mám. Chvilku čekej. Spí. No já půjdu. Spinkej, spinkej, jeťátko spinkej. Jej do lavo. Co se má jako stát? Aha, to je chytrý. Víš, já už jsem v dalším kole. Jo. Ale kovadlino. Bej. Aha. Já jsem to asi prošel. Au, já jsem si nějak seknul. Vidíš sám, čím to slouží. V dalším kole. Aha. Já tady spadnu. Ty jsi tady postavil bludiště? Jo. To si děláš srandu. Ne. Jo, jsem na konci bludiště. A co tady? Mě to zavřelo. Dobrý. Jo, vodička. Mám na tebe čekat nebo ne? Já mám takový menší file, já jsem si koupil někde jinde, to stále. Něco velký mázama. Ceruky slouží k nadechnutí a značují cestu. Dobře. Hej. Čau. A? Já jdu vodou, čau. Musím se zachránit tím, že si dám kreativa. Omlouvám se. Nadechnul jsem se, dělej, běž. Nadechni se, dobrý, běž. Nadechni se. Běž. Máš já popravdě s tou velkou. Ano. Vadí to něčemu? To dělám bez helmy. Aha. Hej. Já jsem šel k tobě. A já jdu jinam. Já to vodu. Podej. Těžká úroveň. You can only sleep at night. Spinkej. Au. Bacha, není tu checkpoint. Je to strašně těžké. Aha. Ne, já jsem spadnul. Já jsem nezačal sprintovat. Ne, já taky. A já jsem zase šel moc dozadu. Jak to jsme na mě, anebo tady to je hodně těžké. No připarkuroval jsem to skočil. To je lehký, akorát že my jsme lamy.
Takže jak vidíte, nejsme zrovna žádný velký parkouristi. Ne, já jsem... Aha, já jsem se o to bumpnul. Můžu já za to, že ty stavíš blbý mapy? To je moje první mapa. Ne! No, tak vidíš. Já ti říkám, že je blbá. Hej, jak se mám jako dostat nahoru, teď mě to bumpne? To nejde? Si nevymyslel. Co je na to? Je to jenom test. Já se koukej. Počkej. Počkej, tam... Ne. Co je na tom? Je to jenom test. To se všechno opraví, to je ty, proto to zkoušíme, ne? Jo. Protože... Prosím se portoval. Tady Sasa chce tu mapu poslat na Minecraft Ostravsky, aby si ji zahráli. Jo. Ba! Počkej, zůstaň tam. Ne! Ještě! Tady jsem měl být dávno. Já jsem to dělal. Švině! Vypadni! Ne! Nebuďte po mně. Ne! Já vždycky jdu moc dozadu. Ne! Victory! Dáme si bonusy nebo konec? Dáme bonus. Já jdu na bonusy. Výtah, to je dobrý. Já ti spím nohou. Čau. Já spím bez zdi. Jo. Tohle to je celkem starý. Já vím. Je furt dobrý. No to jo. Jo, nejlepší je do těch obrazů chodit po zádu. Nejlepší je tady ta nápověda. Jaká? Ale ty máhu. Ty jsi to světlit. Aha, no, ty jsi tam na tu správnou cestu dal světlit. Jo. Tak jo. Jasně. To je pěkný. Yay! We were winners! Yay! Já vím, je to trapný, ale je to hustý. Tak jo, a my jsme dokončili tuhle mapu, takže Sasovou mapu a zatím se s váma rozloučíme a koukejte se na ten ohně a stroj. Zatím čau. Sasa, pozdrav, Saso. Čau. Vidíš ty hvězdičky. Vidím. Třeba někdy tam dojdou ty rakety. Ten hustý ohňa skalaj. Co myslíš? Jo, takem jo. Ty jsi tak hezký, když koukáš nahoru. Ten tvůj stín. Jo. Ej! Ne! Ne! Victory! Au. Já mám lak, takže zatím čau.